Zdravím, přátelé. Připravujete se na to, abychom prošli sérii na téma Duch Svatý. Chci vás pozbudit, abyste si sehnali také i manuál. Manuál je samozřejmě psaný text, který doplňuje toto poselství, také jsou tam místa k zamyšlení a dopisování. Dovolte, abych vám řekl, proč je to důležité. Zjistil jsem, že rozjímání nás posiluje ve víře a Božím slově. A také, jak budete procházet zamyšlení či dopisovat si věci, udělali jsme to tak, aby to záměrně a opravdově rozdmýchalo vaši víru. Rozhýbalo ji a přimělo vás jít ještě hlouběji v tomto skutečně důležitém tématu. Duch Svatý je jediný z Boží Trojice, který je nyní skutečně na této zemi. Je tím, kdo odhaluje, oslavuje a vyvyšuje našeho Pána Ježíše Krista. Čím lépe ho poznáme, tím lépe poznáme Ježíše. Takže sehnat si tento manuál vám pomůže ukotvit do vašeho srdce Boží slovo, které v těchto lekcích uslyšíte, tak, abyste mohli začít tu nádhernou cestu a život ve vztahu s Duchem Svatým. Doufám, že se vám tyto lekce budou líbit. Bůh vám žehnej. Jsme zde v našich prostorech v Palmer Lake v Kolorádu a jsem velmi potěšen tím, že tu jsou s námi naši nejbližší partneři a spolupracovníci. Mohu z nich vnímat ten hlad, mohu vnímat, jak ze mě doslova sají informace. Je to skvělé, jste báječní lidé. Rád se na vás dívám a myslím, že je to tím, že jste plní ducha. Proto jste tak krásní a skvělí. Amen. Ten, o kom budeme mluvit, je Duch Svatý. Něco vám řeknu. Minulý měsíc byl pro mě skutečně úžasný. Začalo to zhruba před měsícem, postil jsem se a skutečně jsem vnímal, jak ke mně Duch Svatý promluvil a řekl čti knihu skutků. Ironie byla v tom, že když jsem se postil naposledy, Duch Svatý řekl čti knihu skutků. Tak jsem řekl, dobře. A jak jsem knihu skutků pročítal posledně, pamatuji si, že to, co vyvstávalo nejvíce, byl apoštol Pavel. Povolání na jeho životě bylo, že vyšel k pohanům, ale kvůli jeho přirozené náklonosti v každém městě, kam šel, šel nejdříve do synagogy za svými židovskými soukmenovci. A výsledkem bylo, že se dostával do potíží a ty největší potíže byly způsobeny právě židovskými lidmi. Bůh ke mně v tom půstu promluvil a řekl, zůstaň v tom, do čeho jsem tě povolal, protože když to opustíš, koleduješ si o problém. Tentokrát, když jsem pročítal knihu skutků, byl jsem udiven tím, jak něco jiného ke mně promlouvalo. Začal jsem si všímat, a to hned od začátku, toho, jak apoštolové, vedoucí a i věřící v knize skutků, jak hodně vzhlíželi k Duchu Svatému, jak moc na ně působil, jak na něm záviseli a jak hodně s ním komunikovali. Myslím, že tím to na mě vyskakovalo všude po celé knize. Uvědomil jsem si, že byl nedílnou součástí jejich životu a byl zapojen do všeho, co dělali. Jenom si poslechněme pár citátů z knihy skutků. A to nebudeme ani citovat všechny tyto případy. Píše se tam něco takového. My jsme svědkové těchto slov i Duch Svatý, kterého Bůh dal těm, kdo ho poslouchají. Čteme, Duch mi řekl, abych šel bez pochybování s nimi. Jeden z nich naznačil skrze ducha, že nastane veliký hlad po celém světě. Byli vysláni Duchem Svatým, neboť tak usoudil Duch Svatý i my. Duch Svatý jim zabránil promluvit slovo v Ázii. Pokoušeli se dostat do Bitinie, ale Ježíšův duch jim to nedovolil. Rozněcoval se v duchu. Pavel osvědčuje Židům, že Ježíš je Kristus. Po těchto událostech se Pavel v duchu rozhodl, že projde Makedonii. Kromě toho, že mi Duch Svatý v každém městě dosvědčuje. Dávejte pozor na sebe a na celé stádo, v němž vás Duch Svatý ustanovil za strážce. Řekl jim, přijali jste Ducha Svatého, když jste uvěřili? Proč Satan naplnil tvé srdce, aby si lhal Duchu Svatému? Proč jste se smluvili, abyste pokoušeli Pánova ducha? Stále vzdorujete Duchu Svatému. Vidíte, jak moc mluvili o Duchu Svatém? Takže přemýšlím. Počkejte chvilku. Toto dneska nevidíme. Nevidíme to v těchto dnech. Proč vlastně o něm nemluvíme? Dovolte, abych vám učinil několik přímých výroků, o kterých si myslím, že musí být řečeny. Za prvé, bez Ducha Svatého neexistuje žádný křesťanský život. Bez Ducha Svatého se křesťanství stává suchým, monotónním a nudným. Odejměte Ducha Svatého z církve a ta se promění na společenský klub nebo se stane náboženskou institucí. Bez Ducha Svatého není láska. Bez Ducha Svatého není žádné zjevení. Ve skutečnosti
Samo písmo se stává smrtícím bez Ducha Svatého, protože 2. Korinským 3:6 říká, litera zabíjí, ale duch obživuje. Bez Ducha Svatého není vize. Bez Ducha Svatého není radost. Bez Ducha Svatého není pokoj. Bez Ducha Svatého není svoboda. Pavel píše v 2. Korinským 3:17. Ten Pán je duch. To je zajímavé. Pán je duch. Kde je duch Pánův, tam je svoboda. Moment. Kde je duch Pánův? On je všudy přítomný. On je všude. Hádám, že asi potřebujeme lepší porozumění toho, co se zde opravdu píše. Lepší překlad toho, co Pavel píše, je, kdekoliv je duch Pánem, tam je svoboda. Není mu dovoleno být Pánem. Co to znamená být Pánem? Být nadřazen v autoritě. Není mu dovoleno být Pánem v každém domově, v životě všech křesťanů, v každé církvi. Kde mu není dovoleno být Pánem, tam nemáte svobodu. Skončíte vyprahlí, ztratíte svou radost, ztratíte své odpočinutí, nemáte touhu skutečně žít. Je mi něco lehce přes 50 let a nemohu uvěřit, že jsem to právě řekl. A to jsem stále vášnivý ohledně života jako tehdy, když jsem byl v červnu 1979 naplněn Duchem Božím ve věku 19 let. Teď už víte, kolik mi je. Takže záměrem toho, co zde vyučujeme, je, abychom vám představili osobu Ducha Svatého. Hromady papíru mohou být popsány. Mohl bych kázat týdny o Duchu Svatém. Dokážete si představit, že bych tu stál a ve 4 lekcích se vám snažil něco říct o Lise Beverové? Bez šance. Jsem s touto báječnou ženou žena již 30 let a něco vám řeknu. Stále totiž rostu ve svém porozumění toho, jaká je osobnost, jak každodenně jedná a jak funguje. A neexistuje způsob, jak bych vám to mohl popsat ve 4 lekcích. Mohl bych vás s ní seznámit. Mohl bych vám říct, jak ji kontaktovat, jak nejlépe navázat hovor, jak ji naslouchat, jak s ní spolupracovat. Mohl bych vám pomoci začít, ale nemohu vám o ní říct vše. Takže pokud očekáváte, že vám řeknu vše o Duchu Svatém v těchto lekcích, zapomeňte na to, protože Lise je pouze 30, ale on je od věčnosti na věčnost. Nemyslíte, že je trošku starší než Lisa? Takže tady je tragická chyba, kterou dělají křesťané, a to všichni, a tou je, zkoušeli to, snažili se studovat a porozumět práci Ducha Svatého bez toho, aby ho nejprve poznali soukromně jako osobu. Pokud toto děláte, děláte velkou chybu. Je velmi důležité, abychom si vyjasnili a vyřešili v našich srdcích, jestli je Duch Svatý Boží osobou, tím, kdo je nekonečně svatý, nekonečně moudrý, nekonečně mocný a stále báječně jemný, báječně citlivý, báječně slitovný. Tím, kdo je hoden přijmout naši lásku, naše vyvýšení, naši víru, naše zaměření, naše úplné podřízení. Nebo je Duch Svatý jednoduše vlivem plynoucím od Boha. Boží mystickou silou, takovou, o jaké uvažujeme v termínech duch štědrosti, duch demokracie. Ten druhý pohled je hrubý, je plytký, dokonce okultní. A pokud věříme tímto způsobem, otevírá nás to k duchovní píše. Protože se můžeme téměř naparovat jako vyšší kasta křesťanů a shlížet dolů na ostatní obyčejné lidi. Sledujete mě? Nicméně, pokud mu porozumíme jako nekonečnému ve slávě, majestátu, v nádheře, v moci, v moudrosti a svatosti, on se dohodl s Otcem a Synem, aby přišel a učinil svůj příbytek nás a učinil naše životy dobrými. A to nás tlačí na kolena a udrží v pokoře. Sledujete mě? Lidé, kteří vidí Boha jako vliv, kteří vidí Ducha Svatého jenom jako božskou bytost, víte, co tito lidé budou pořád říkat? Chci více Ducha Svatého. Lidé, kteří mu porozumí, že je báječný a zároveň mocný, takový člověk řekne, jak více moc se mu mohu odevzdat.
Nechoďte po světě plní duchovní pýchy, protože cítíte, že jako máte v sobě víc z někoho jiného. Uvědomte si, jak se mohu vydat tomuto báječnému stvořiteli víc a více. Může na to někdo říct amen? Jeden z důvodů, proč někteří lidé vnímají Ducha Svatého jako pouhý vliv či sílu, namísto jako osobu, je ten, že na něj odkazují jako na to. Však víte, duch, to, prostě to tak říkají. Kdybych dostal $1 pokaždé, když jsem během své křesťanské služby slyšel, po těch 30 let, dolar pokaždé, když jsem slyšel, jak někdo odkazuje na Ducha Svatého jako na to, byl bych velmi bohatý. Mnozí pohlížejí na Ducha Svatého jako na svatou bytost, namísto na toho, kdo je ten nejsvatější a toužící být naším nejbližším přítelem. Pokud by lidé rozjímali nad písmem, četli ho a dovolili mu, aby se jim otevřelo, uvědomili by si, že Duch Svatý má mysl. Římanům 8.27 mluví o Duchu Svatém, o tom, že má vůli. 1. Korinským 12.11 říká, že rozděluje dary podle své vůle. Má emoce, jak je vidět o jeho lásce a radosti v Římanům 15, Galackým 5.22 a Efeským 4.30. Říká se tam, že může být zarmoucen a učiněn smutným. Utěšuje. On také mluví. Židům 3, verš 11 nám to říká. Ve skutečnosti se říká, že mluví jasně. 1. Timoteovi 4.1. On vyučuje. Já neznám žádné hloupé učitele. Vy jo? Ale také vím, že učitelé jsou ti, kteří něco sdělují, že ano? Může být zarmoucen a učiněn smutným. Efeským 4.30. Může být uražen. Židům 10.29. Můžeme mu vzdorovat, skutky 7.51. Může mu být laháno, to je skutky 5. kapitola. Jaký je náš první dojem z Ducha Svatého? Je to holubice. Proč to tak je? Protože ve všech čtyřech evangeliích čteme, že Duch Svatý sestoupil na Ježíše jako holubice. Ale mohu k tomu něco říci? Neříkáme občas fráze jako utíká jako vítr, je silný jako bík, dělá to z toho člověka vítr nebo čtyřnohé zvíře? Absolutně ne. Ale někdo může namítnout, ale Johne, nebyl také popsán jako plameny před trůnem Božím? Mohu vám říct, že v Bibli se píše, a tu jsem spatřil, že uprostřed těch starších stál beránek jako zabitý. Tak to Jan popsal Ježíše. Ježíš rozhodně není čtyřnohé zvíře. Ježíš není beránkem, stejně tak jako Duch Svatý není nějakým mystickým ohněm, který hoří před Božím trůnem. Sledujete mě? Takže kým je Duch Svatý? Je třetí osobou Boží Trojice. Genesis 1.26 říká, i řekl Bůh, učiňme my člověka k našemu obrazu, podle naší podoby. Bůh neřekl, učiním člověka, ale učiňme člověka. Když se podíváte do skutků 10.38, uvidíte Otce, Syna a Ducha Svatého jako jasně identifikované. Jak Bůh pomazal Ježíše z Nazareta Duchem Svatým a mocí, jenž procházel zemí, činil dobře a uzdravoval všechny, kteří trpěli pod mocí ďábla. Máte Boha Otce, který pomazává Ježíše Duchem Svatým. Jsou zde všichni tři. Když byl Ježíš pokřtěn v řece Jordán, ti tři se projevili jako kompletně odlišné osoby. Máme zde Ježíše, našeho pána, který je křtěn Janem. Pak vystupuje z vody a duch na něj sestupuje jako holubice. Jako. A nakonec Bůh Otec promlouvá z nebe a říká, toto je můj milovaný syn, v němž jsem nalezl zalíbení. Takže tři odlišné osoby, ale stále jeden Bůh. Protože Deuteronomium 6.4 říká, slyš Izraeli, Hospodin je náš Bůh, Hospodin jediný. Hospodin je jeden. Pokud se podíváte do Římanům 3.30, vždyť je přece jen jeden Bůh, který ospravedlní. Jakub 2.19, ty věří, že je jeden Bůh, dobře činíš. Příklad, který vám pomůže tomuto porozumět, je třeba voda. Kdo z vás víte, že voda se vyskytuje ve třech skupenstvích? Máte páru, máte tekutinu a máte pevnou hmotu, kterou je led. Ale všechny mají přesně stejné molekulární složení. Tři odlišná skupenství, ale stále jedna věc. Sledujete mě? To je Otec, Syn a také Duch Svatý. Amen. Chcete více dynamického vyučování od Johna a Lisy Bevier? Pokud vy nebo někdo, koho znáte, mluví jinak než anglicky, pak jděte na cloudlibrary.org, vyberte svůj jazyk, najděte materiály v dané knihovně
e-knihy, vyučující materiály, videa, audio poselství. Zaregistrujte se, abyste dostávali informace o nových materiálech. Více se dozvíte na cloudlibrary.org. Duch svatý je ve skutečně prvním členem Boží trojice, který se zjevuje v Biblii. Genesis, první kapitola. Na počátku stvořil Bůh nebesa a zemi. A co se píše ve druhém verši? Země byla pustá a prázdná, temnota byla nad hlubinou a duch Boží se vznášel nad vodami. Ukazuje se v Genesis, první kapitola, druhém verši. Takže kdo je Duch svatý? Na to se potřebujeme zeptat. Je tou nejbáječnější, překrásnou, divoplnou, laskavou, jemnou, citlivou a zároveň mocnou osobou na tváři této země. Můžete říct, Johne, na tváři této země? A já odpovím, ano, na tváři této země. Musíte porozumět tomu, že Otec není na této zemi, je na svém trůnu v nebi. Ježíš není na této zemi. Slyším, jak lidé neustále říkají, Ježíš je v mém srdci. On sedí po pravici Boží, a anděl jasně toto řekl ve Skutcích 1.9 až 11. Když to pověděl, byl před jejich zraky vyzdvižen a oblak jim ho vzal z očí. A když se upřímně dívali do nebe, stáli vedle nich dva muži v bílých šatech a řekli, muži galilejští, co tu stojíte a hledíte do nebe. Tento Ježíš, který byl od vás vzat vzhůru do nebe, přijde právě tak, jak jste ho viděli odcházet do nebe. Jinými slovy, přijde na oblacích. Přišel už na oblacích? Ne. Existují někteří lidé, kteří si to mohou myslet, ale ti jsou někde na nějakém ranči, kde je nemůžeme nalézt. Nicméně on ještě na oblacích nepřišel. To znamená, že sedí po pravici Boží v nebi. Když byl Štěpán kamenován, vzhledl vzhůru a uviděl Boží slávu a Ježíše, jak stojí po Boží pravici. Líbí se mi, jak Ježíš povstal, aby přivítal svého mučedníka doma. To se mi líbí. Ale Ježíš je na tom místě už asi 2000 let. Není tady. A je mi jedno, jak moc tvrdíte, že je ve vašem srdci. Je to Duch svatý. Duch Ježíše Krista, protože na Ducha svatého se odkazuje také jako na Ducha Boha Otce. V Matouši 10.20 Ježíš prohlašuje, vždyť to nejste vy, kdo mluví, ale Duch vašeho Otce, jenž mluví ve vás. Víte, kdo promlouvá právě teď skrze mě? Duch mého Otce. Víte, dělával jsem to a dokonce jsem to zkoušel před nahráváním, kázat své poselství. Každý, kdo někdy kázal, ví, že je to hrozná, hrozná věc. Je to hrozné. Nemůžu kázat. A pak najednou, co se vlastně stane? Duch mého Otce přijde na mě a začnu promlouvat Boží slovo. Miluji ho. On je tak úžasný. Nikdy mě nenechá vyprahlého. Nikdy mě nenechá vyprahnout. Nikdy nás neopustí, ani se nás nezřekne. Je to Duch Boha Syna. Řekl jsem, že Duch je Duchem Boha Syna. Filipským 1.19, neboť vím, že mi to bude k záchraně skrze vaši modlitbu a podporu Ducha Ježíše Krista. Jak tito tři spolupracují? 1. Korinským 12.5 až 7 nám dává do toho určitý náhled. Čteme, jsou rozdíly ve službách, ale tentýž Pán. To je Ježíš. Jsou rozdíly v působení, ale tentýž Bůh, který působí všechno ve všech. To je Bůh Otec. Každému je dáván projev ducha ke společnému prospěchu. Takže vidíte, co nám toto ukazuje. Dává nám to náhled do toho, jak spolupracují. Máme Otce, který působí, že? To byl šestý verš. On iniciuje. Máme Syna, který to spravuje a Ducha svatého, který projevuje. Abych vám pomohl tomu porozumět, řekněme, že budeme stavět dům, dobře? Pokud chceme postavit dům, co se stane? Máme architekta, máme stavby vedoucího a pak máte lidi, kteří ten dům staví. Dělníci, subdodavatele, že? V této ilustraci je to trošku přibližné, ale funguje to. Bůh Otec je architektem, Ježíš je stavby vedoucím a Duch svatý je těmi dělníky, kteří pracují na tom domě. On je tím, kdo dělá to samostvoření, chápete mě? Protože Ježíš řekl v Matouši 12.28, jestliže já vyháním démony v moci Ducha Božího, slyšíte to? Pokud vyháním démony v moci Ducha Božího, pak Evangelium Lukáše to zaznamenává takto. Jestliže však vyháním démony prstem Božím. Přesně stejná situace. Matouš píše Duch Boží, Lukáš zase prst Boží. Takže Duch Boží je Božím prstem. Je zde něco, čemu musíte porozumět.
Řekové vždy psali podle určité formy. Mají své sochy, mají věci kolem toho všechno, jsou takový. Židovští pisatelé vždy psali podle funkčnosti. Takže proto on není skutečným prstem. Je to jako, kdybych se vám snažil popsat, jaký je Duch Svatý, moje ruka dělá práci, kterou chce moje hlava udělat. On je zjeven jako Boží prst, jako Boží ruka, jako Boží paže. On je vysvobodil mocnou rukou a vstaženou paží. Vysvobodil je svým duchem. Když se podíváte do Žalmu 8:4, když hledím na tvá nebesa, dílo tvých prstů, Duch Svatý je ve skutečnosti tím, kdo umístil hvězdy na jejich místa, umístil měsíc a zemi, protože se píše dílo tvých prstů, měsíc a hvězdy, které si upevnil. On je tím, kdo vykonal všechno stvoření. Proto se vznáší nad vodami, protože čeká, až architekt navrhne a syn, až to vyřídí tím, že řekne, budiš světlo, protože Ježíš je Božím slovem. Takže když budiš světlo bylo promluveno, syn vyřídil to, co otec řekl, že má být, a Duch Svatý to udělal. To prostě miluju. To je úžasné. Sledujete mě? Tohle je jedno z mých nejoblíbenějších písem o Duchu Svatém Bibli. V Izajáši 40. kapitole 12. verši. Kdo, poslouchejte tato slova, kdo svou dlaní odměřil vody? Přemýšlejte o tom. Celé oceány drží ve své dlani. Kdo vyměřil pídí nebesa? Můžeme vidět, že Duch Svatý je zde popsán svou funkčností. A do třetinky nabral prach země, kdo odvážil hory na váze a na miskách kopce. Kdo je schopen poradit Duchu Svatému? Kdo zná dost na to, aby mu poradil a vyučil ho? Potřeboval někdy pán něčí radu? Potřeboval někdy instrukce o tom, co je dobré? Učil ho někdy někdo o tom, co je správné a ukázal mu cestu spravedlnosti? Ne, všechny národy jsou pro ně jako kapka vody ve džberu. Nejsou nic než prach na váze. Celou zemi zvedá, jako by byla zrníčkem písku. Takový je Duch Boží. Vidíte, jak je mocný? Chápete, jak mocný je? Pamatujete, jak jsem řekl, že se shodl s otcem a synem v tom, že přijde a učiní si v nás příbytek? To nás srazí na kolena. Můžete říct amen? Ve vztahu ke stvoření lidstva, Genesis 2:7. Hospodin Bůh vytvořil člověka z prachu země a do jeho chřípí vdechl dech života a člověk se stal živou duší. Kdo to udělal? Duch Svatý. Jak to vím? Protože Job řekl v Jobovi 33:4. Učinil mě Duch Boží, při životě mě zachovává dech všemohoucího. On byl tím, kdo vdechl do Adamova chřípí dech života. A nejenom do Adamova, ale do každého z nás, protože Žalm 139:13 říká, vždyť ty jsi utvořil mé, poslouchejte, ty jsi utvořil mé ledví, utkal jsi mě v lůně mé matky. Ve skutečnosti Boží duch udělal vše, co vidíme. Přísloví 26:10 nám říká, veliký Bůh stvořil všecko. Stvořil všecko. On je tím, kdo projevil tvořivou touhu Otce. Posloucháte mě? Takže Duch Svatý je Bohem. Jak je na něj odkazováno? Jaká jsou jména, tak jak je vidíme v Božím slově? Je nazván Duchem Svatým 96krát v Bibli. Je nazván Duchem Páně 28krát. Je nazván Duchem Božím 26krát. Je nazván Věčným Duchem. Je nazván Pomocníkem. Je nazván Utěšitelem. Je nazván Tím Svatým. Je nazván Pánem. Je nazván Duchem Pravdy, je nazván Duchem Kristovým, Duchem Rady, Duchem našeho Otce, Duchem Boží bázně, Duchem Slávy, Duchem Milosti. Je nazván Duchem Ježíše Krista, Duchem Soudu, Duchem Ohně, Duchem Poznání, Duchem Života, Duchem Lásky, Duchem Moci, Duchem Síly, Duchem proroctví, Duchem zjevení, Duchem jasné mysli, Duchem porozumění, Duchem moudrosti, Duchem svatosti. To prostě miluju. Duchem svatého Boha. Ježíš závisel na Duchu Svatém. Byl počat Duchem Svatým. Byl vyučován Duchem.
byl zmocněn duchem. Neudělal žádný zázrak, dokud nebyl pokřtěn duchem v řece Jordán, protože Evangelium Janovo říká, že první zázrak, který vykonal, byl v Káně Galilejské. Poté, co byl pokřtěn, duch na něj sestoupil, byl veden duchem a říkal jen to, co slyšel ducha promlouvat. V Janu 14.10 Ježíš řekl, slova, která k vám mluvím, nemluvím sám ze sebe, Otec, který ve mně přebývá, činí své skutky. Všimněte si, že Ježíš neřekl Otec v nebi. Řekl Otec, který ve mně přebývá. Moment, Johne, moment. Myslíš, že tím odkazoval na Ducha Svatého jako na svého otce? A proč by ne? Podívejte se, co anděl řekl Josefovi. Neboj se přijmout Marii svou ženu, neboť co v ní bylo počato, je z Ducha Svatého. Proč by ho nenazval duchem mého otce? Sledujete mě? Ježíš a Duch Svatý spolupracovali bok po boku. Jako jeden, zatímco byl Ježíš na této zemi, ve skutečnosti Ježíš pronesl výrok, syn nemůže sám od sebe činit nic. Pokud Ježíš potřeboval toto neustálé partnerství s Duchem Svatým, aby naplnil své pověření, své Bohem dané pověření, o co více my potřebujeme zmocnění Duchem, abychom naplnili svá pověření. Nikdo nezná Ducha Svatého lépe než Ježíš. Takže potřebujeme vzlížet k němu, k Ježíši, abychom porozuměli, jak máme jednat s touto úžasnou osobou Boží Trojice. Můžete říct amen? Ježíš řekl v Janovi 14. Jestliže mě milujete, zachovejte má přikázání. A já požádám Otce, a on vám dá jiného zastánce, aby s vámi byl na věčnost. Ducha pravdy, jehož svět nemůže přijmout. Nevěřící ho nemohou přijmout, protože ho nevidí ani nezná. Vy jej znáte, neboť u vás zůstává a ve vás bude. Nezanechám vás jako sirotky, přijdu k vám. Je zde mnoho pokladů, ale úplně na začátku Ježíš řekl, jestliže mě milujete, zachovávejte má přikázání. Není to zajímavé? Uvádí tuto řeč tím, že mluví o Duchu Svatém a o poslušnosti jemu, jeho vládě, jeho slovu. Co je zajímavé, je, že Petr říká ve Skutcích 5.32, my jsme svědkové těchto slov i Duch Svatý, kterého Bůh dal těm, kdo ho poslouchají. Proč o tom nemluvíme? Bůh dává Ducha Svatého těm, kdo ho poslouchají. Všimněte si, že Ježíš řekl, dám vám jiného zastánce. Podívejte se na to slovo jiného. V Novém zákoně jsou dvě řecká slova, která se překládají jako jiný. Tato dvě řecká slova jsou heteros a alos. Heteros znamená jiný, jiného druhu. Alos znamená jiný, stejného druhu. Otázkou, kterou si musíme položit, je, o čem přesně tady Ježíš mluví. Dovolte, abych se ujistil, že to pochopíte. Davide, pojď sem. Takže tady je David. Davide, dej mi to. Dobře. Kdybych dal Davidovi... Davide, stůj tady. Kdybych dal Davidovi jablko a David ho snědl, a já bych řekl, Davide, chceš další? Kdybych mu dal pomeranč, dal bych mu další kus ovoce, ale jiného druhu. Kdybych mu dal další jablko, je to stejného druhu. Pomeranč by byl heteros, jablko alos. Které slovo použil Ježíš? Použil slovo alos. Říká, dám vám jiného zastánce. Řekněte zastánce. Řecké slovo, které zde použité, je parakletos. Je zajímavé, že je to stejné slovo, kterým je popsán Ježíš, když se o něm mluví jako našem advokátu u Otce v Janovi 2. Je to ve skutečnosti slovo, které popisuje Ježíšovu funkci jako parakleta. Co tedy to řecké slovo znamená? Bylo používáno k popisu právníka, který hájil něčí zájmy. Také to byl osobní poradce nebo kouč. Parakletos jako slovo můžeme rozložit na dvě slova, para a kaleo. Para znamená velmi blízký. Pavel použil toto slovo, para, aby popsal svůj vztah k Timoteovi. Pavel neměl nikoho bližšího, než byl apoštol Timoteus. A toto slovo použil, aby popsal, jak blízkými si byli. Sledujete mě? Moje manželka Lisa
je pro mě para. Na tváři této země pro mě není nikdo bližší než Lisa Bever. Toto slovo bych použil při popisu našeho vztahu. Kaleo znamená dát znamení nebo zavolat. Toto slovo bylo často použito v písmu, když apoštolové popisovali své povolání. Jinými slovy, když Pavel řekl, jsem povolán jako apoštol pohanů, pořádně sledujete? To slovo povolání má v sobě osud a také stálost. Takže když dáme tato dvě slova dohromady, víte, co tím Ježíš říká? Říká, že Duch Svatý je permanentně povolán k našemu boku, aby nás koučoval naším životem s Bohem. Toto je ve skutečnosti jeho povolání a úkol, dělá to neustále, protože Ježíš řekl, bude s vámi navěky. Nikdy vás neopustí, ani se vás nezřekne. Není to dobré? Ježíš nám říká, přesně tak, jak jsem byl s vámi já, tak s vámi bude i on. Sledujete mě? Často slyším, jak lidé říkají, kdybych jen mohl kráčet s Ježíšem, zeptal bych se ho na tolik věcí. Proč se na ně nezeptáte Ducha Svatého? Myslíte, že on je nějaká entita? Myslíte si, že je pouze vlivem Božím na nás? Nebo skutečně věříte, že je osobou? Pokud věříte, že je osobou, ptali byste se ho na ty otázky, protože byste věděli, že je vševědoucí. Sledujete mě? Řekl jsem vám to už dřív a znovu to zopakuji. Myslím, že on je tou nejvíce ignorovanou osobou v církvi. Sledujete mě? Kolikrát jdeme do církve a on není ani zmíněn, ani k němu není vzhlíženo. Kolikrát křesťané jdou svým dnem a neřeknou ani slovo tomu, kdo je permanentně povolán k ním a kráčí s nimi. Sledujete mě? Ježíš učinil tento dechberoucí výrok v Janu 16:7. Ale říkám vám pravdu. Zastavte se a zamyslete se nad tím. Byl s těmi lidmi 3,5 roku a vše, co kdy řekl, se stalo. Řekl větře, utiš se a vítr se utišil. Řekl, na tom místě najdete osla a v skutku. Ani nemuseli hledat na eBay nebo Aukru, řekl jim přesně, kde ho najít. Věděl, že ve vedení má zloděje, řekl to a ukázal se to pravdou. Řekl, co se mu stane v Jeruzalémě, že ho starší vydají do rukou pohanů a vše, co promluvil, se stalo. A nyní po 3,5 letech uvádí další výrok, který těm lidem říká s takovým úvodem. Říkám vám pravdu. Jinými slovy, co se jim chystá říct, je tak neuvěřitelné, že se chce ujistit, že tomu porozumí. Že budou vědět, že jim nelže. Ten, který nikdy nelhal, ani nemohl, musí říct, musím vám říct pravdu. Toto je pravda, chlapi. A co říká zbytek toho verše? Je to pro vás užitečné, abych odešel. Neboť neodejdu-li, zastánce k vám nepřijde. Ale odejdu-li, pošlu ho k vám. Mám tento verš ještě radši v překladu New Living Translation. Říká se tam, je pro vás nejlepší, aby odešel. Proč je to pro nás nejlepší, aby Ježíš odešel? Proč? Proč? Přemýšlejte o tom, kdyby Ježíš zůstal, neměli bychom šanci mluvit s ním a on zase s námi. Museli bychom chytit letadlo do Tel Avivu, pronajmout si auto, zajet do Galileje. Nebylo by těžké ho najít, protože by kolem sebe měl tisíce lidí, kteří by se snažili dostat k němu, aby se mohli na něco zeptat. A samozřejmě by taky musel spát, musel by jíst, takže by možná měl 14 hodin, které by nám mohl věnovat a měl by zástupy lidí, kteří by si s ním chtěli popovídat. Ale když přemýšlíte o Duchu Svatém, který jako Ježíš učí jako Ježíš, zdůrazňuje Boží věci jako Ježíš, Duch Svatý nemusí spát, nemusí jíst. Může vést tisíce různých rozhovorů naraz v soukromí s 10 000 různými lidmi. Proto Ježíš řekl, pro vás je lepší, abych odešel. A proto v příští lekci budeme mluvit o tom, jak být v soukromí s tímto báječným Bohem.